Pojď, Kubo, sám. Ty vole, on to má přes nohu, do prdele. Dobře, to má přes nohu, no. Hezky. Škoda. Hezky, a pojď. Nahrávejte si to. Thank you.
pojď sám v klidu, ty vole. Neskurvi to. No, máš to super. Maro, škoda. Dotyčovali blbě, ty mu to odrazili. Bum, škoda. Ještě Maro, pojď vidí. A pojď, gol. Peťo, Peťo, vyběhni. Vítej. Hezky. Ještě je, ty vole. Au. No, tam jsem dál ve zadu. Tak to by byla golová šance, to je jako neskutečná. Bere brankář, jo, ty vole. Jděte do prdele. Stáne ze zadu, tyho. Tyho, to je chudá. Ještě jeden tam, děte. Let's go!
Tři minuty, dvě a půl minuty. Tři a půl minuty. Na gola vlastně, ty vole, ježišmarja. Hezky pojď, výborně teď. Super. Pojď, ty vole. Gol. Ježiši. Hezký to bylo. Ano, dobře teď. Se dá. Ano, dobře. Hezký. 30 sekund. Ha ha ha.